Tak já si myslím, že je důležité, aby ta dohoda byla oboustranně výhodná a aby neznamenala rizika pro majetkoprávní poměry v České republice, aby také byla spravedlivá a rozpočtově přiměřená. Takovéto parametry současný vládní návrh nesplňuje a proto ho sociální demokraté nepodporují. S církvemi jste vstoupili do ostrého sporu. Třeba kardinál Dominik Duka vás žádá, abyste stáhli předvolební kampaň s církevní tematikou. Kardinál Vlk vás osobně naškl, že hájíte zločiny komunismu. Nebojíte se, že tím popudíte věřící voliče a diskvalifikujete vaši stranu pro případné budoucí jednání s církvemi? Já se domnívám, že pokud Senát dnes ten návrh zamítne, tak ho zamítne v souladu s vůlí a přesvědčením většiny občanů České republiky. My jako sociální demokraté nevedeme žádnou polemiku s církvemi. My nesouhlasíme s návrhem, který připravila vládní koalice ODS a TOP 09. A myslím si, že jako opozice máme přímo povinnost, abychom poukazovali na slabá místa a chyby ve vládních návrzích. A tady se nejedná o maličkost, jedná se o převod státního majetku v rozsahu 75 miliard korun a jedná se také o poskytování veřejných prostředků v rozsahu 59 miliard korun během příštích 30 let. Čili jsou to závazky, které zdaleka přesahují závazky tohoto volebního období a jsou to závazky, které zvýší zadlužení státu. Tady opozice jednoznačně musí být na poplach. A pokud církevní restituce v současné podobě koalice nakonec protlačí třeba tím, že přehlasuje Senát ve sněmovně, jaký bude váš další postup? Ten návrh získal při prvním hlasování v poslanecké sněmovně jenom 93 hlasů. Já si myslím, že bude jenom na místě, jestliže sněmovna bude nucena znovu hlasovat a koalice bude muset shromáždit alespoň 101 hlasů. V případě, že se jí to nepovede, pak je otevřený prostor pro nová jednání. V případě, že se jí to povede, tak my jsme jako sociální demokraté avizovali možnost, pokud vyhrajeme příští volby, otevřít s církvemi jednání o rozsahu finanční kompenzace, kterou pokládáme za nepřiměřenou. Pane předsedo, díky, že jste byl naším hostem. Hezký večer. Hezký večer.